Zdravím, mý milí čtenáři, vítám vás po dlouhé, opravdu dlouhé době tady zase u nás doma, u naší knihovny. Pohodlně se tady usaďte, uvelepte se, protože toto video už není z cest, není to žádný speciál, nejsme nikde venku, jsme zase tady zpátky doma. A sice mě to mrzí, protože ty cesty byly opravdu skvělé, já jsem vás upozorňovala, že bude hodně speciálu a bylo jich hodně, doufám, že jste se na všechny podívali a že se vám líbily. Moc vám za to děkuju. A jsme tady teďka už doma, zpátky v realitě, zpátky do školy a zpátky ke všemu. Pardon, to bylo moc depresivní. Každopádně tohoto video už bude zase knižní, nebude to sice knižní shrnutí, teda měsíční shrnutí, protože vlastně za poslední dva měsíce jsem přečetla jenom Harryho Pottera, ale naprosto to miluju, měli jste úplnou pravdu. A myslím si, že to, že miluju Harryho Pottera, se tady bude opakovat dost často. A hodně často, takže na to vás upozorňuji. Ale budou to vlastně knižní přírůstky, protože i za prázdniny mi přišlo docela dost knížek, docela dost recenzních výtisků, které bych vám tady chtěla ukázat. Možná jste je už nějaké viděli na Instagramu, nicméně jsem o žádných nemluvila tady ve videu, takže vám je tady ukážu. A knížky, které jsem si nakoupila na cestách, tak jste viděli v cestovatelských speciálech, takže tady úplně neukážu. Pokud jsem nějaké neukazovala ve speciálech, tak říkám, zase budou třeba na Instagramu. Nicméně je tady jedna výjimka, jeden knižní klenot, na který jsem se velmi těšila. Vlastně kvůli tomu jsem se těšila, že pojedeme do Ameriky, protože jsem viděla, že to budeme v době, kdy vyjde tahle ta knížka. Tak tento klenot, o kterém už možná asi tušíte, vám také ukážu. Takže jdeme rovnou na to. Nějak po pořadě, ale první recenzní výtisk, který se mi nějak dostal do ruky, jsou Pouta od Delphine Devigan. Jak jistě víte, Delphine Devigan je moje oblíbená autorka, dalo by se říct, nebo ne asi úplně nejoblíbenější, to určitě ne, nicméně se mi od ní strašně moc líbilo podle skutečného příběhu. Byla to vlastně jedna z mých prvních odeonek, možná druhá odeonka, a sice mě to nejdřív nechytlo, ale poté jsem se do toho dostala a ten příběh je vážně moc dobrý. Dokonce je film, na kterém jsem byla v kině. A je dobrý, ale není tak dobrý jako knížka, protože ta knížka přece jenom je tam víc toho napětí a končí to prostě naprosto skvěle. Nicméně tohle je teda její další knížka, a to Pouta. Musím se přiznat, že vůbec netuším, o čem ta knížka je, nicméně když je od Delphine Devigan, řekla jsem si, že ji vyzkouším, třeba bude zase napínavá. Přečtu vám tady kousek anotace. Nové prozaické dílo u nás již dobře známé spisovatelky Delphine Devigan nenechá nikoho v klidu. Každý zdá si v něm najde strunu, kterou už slyšel znít, nebo která v něm stále zvučí temnou ozvinou. Tato silná, intenzivní, pochmurná kniha se světýlkem naděje, jejímiž hrdiny jsou naši současníci, je svědectvím o tom, že příčinou zla a tragických osudů nebývají jen války, přírodní katastrofy, nemoci a jiné, většinou těžko ovlivnitelné zásahy zhora, ale působí si ji lidé navzájem svou lhostejností, leností, sobectvím, slabostí či nepochopením. Dobrý, to vypadá jako super psychologický román. Super. Tak další knížku, kterou mám v ruce, je Parkross od Marielu. Tahle ta knížka se dostala vlastně lidem z Albatros Media, kteří byli na blogerské merendě. Tam se vlastně povídalo o nových knížkách, které vyjdou, které prostě vyjdou na tento podzim, a věřte mi, že se máte na co těšit, jsou tam... Některé knížky jsou opravdu, no, úžasné. A každý je bude chtít, to je jasné. A dokonce i já, a to Young Adult nečtu, jsem si říkala, že bych si Warcross mohla přečíst, protože to znělo dost zajímavě. Je to něco jako prý něco jako Ready Player One, až na to, že to není tak úplně geekovské. Ne tak strašně moc geekovské. Je tam, myslím, i nějaká romantika. Nicméně, zase vám přečtu kousek anotace. Herní fenomén Warcross je pro některé únikem z reality, jiní si díky němu přijdou na slušné peníze. Hackerka Emika je na mizině. Aby si přivydělala, zariskuje a nebourá si do mezinárodního turnaje ve Warcrossu. Jenže omylem se ocitne ve středu dění a přes noc se stane celebritou. Místo vězení však dostane od tajemného tvůrce Warcrossu nabídku, která se neodmítá. A tak Emika zamíří do Tokia, kde odhalí spiknutí, které by mohlo mít nedozírné následky. Vychází to teda 1. října. Já to do té doby určitě nestihnu přečíst, jak se znám. Každopádně říkám, tuhletu knížku jsem si dokonce říkala, že bych si mohla i říct od Albatros Media, a nakonec tam jí všem dali jako recenzní výtisk. Jsem na ní moc zvědavá, protože už jí četla Marky a strašně moc se jí líbila.
Marquis and the Bibliophile. A já jsem na ní moc zvědavá, jak teda říkám. Není to úplně to, co čtu. Nicméně... uvidím, musím je nejdřív přečíst a pak na ní budu mít svůj názor. Ale podle anotace to vypadá dost dobře. Tak další knižku, kterou tady mám, je Harry Potter a kámen mudrců od J.K. Rowlingové, od koho jiného. To už je vlastně všechno spolu, to je prostě automaticky do člověku naskočí, když se řekne Harry Potter, tak J.K. Rowlingová, to je jasné. Ale co to tady vlastně mluvím? Tahle ta knížka mi došla od Radka z účtu instagramového Farless Grace nebo Beyond the Bones, to je jeho knižní bookstagram. A on ji totiž prodával. Což na jednu stranu nechápu, protože jak by mohl někdo prodávat tuhle krásnou knížku. Ale na druhou stranu jsem ráda, že se ke mně tím pádem dostala. Protože, jak jsem teda říkala, miluji Harryho Pottera a jako fakt na něm dost ujíždím. Je boží. Měli jste pravdu, já opravdu přiznávám, že jste měli pravdu. Já plánuji natočit, až dočtu celou sérii video, kde budu asi hodně obsesovat, budu asi hodně ječet a budu asi bude tam hodně emocí. Kde shrnu tak nějak pocity z celé té série. Nicméně to předbíhám. Tohle je teda nádherné ilustrované vydání prvního dílu, je teda v češtině. Je prostě nádherné. Já teda se musím přiznat, že Harryho Pottera čtu celého v angličtině, takže někdy mívám problémy s názvy, které jsou samozřejmě jiné v angličtině a v češtině, jako třeba prasinky jsou Hogsmeade a tak. Nicméně ten první díl a vlastně všechny díly, co zatím vyšly, protože jsou ilustrované od Jima Kaye, jsou nádherné. Tento ilustrátor ilustroval Volání netvora, takže bylo jasné, že tuhle tu knížku musím mít. Je to Harry Potter a Jim Kaye dohromady a J.K. Rowlingová. Kdo by to nechtěl? Nádherná knížka a moc ti za ní děkuju, Radku. Tak dál tady mám zase výtisk od Euromédie. Teďka od knižního klubu a to je Šelma od Andrewa Maina. Je to teda také recenzní výtisk, reading copy, a je to thriller. Já na ty thrillery zas až tak moc nejsem, nicméně tenhle thriller se zdá být všemi milovaný, nebo ti, kteří ho četli jako recenzní výtisk, jsou z něj fakt nadšení, třeba KS Pen & Books, ta ho teda hodně propaguje. Je to teda prý velmi napínavý thriller, který rozdrásal všechny žebříčky bestsellerů. Kdy ostatní vidí chaos, profesor Theo Gray vidí vzorce. A tak zatímco všichni mají za to, že mladou dívku v montanských lesích rozsápal medvěd, profesor Gray si všimne něčeho, co ostatní přehlédli. Něčeho nepřirozeného, něčeho zjevně provedeného lidskou rukou. No a jak říkám, Kaya je z něho úplně nadšená. A jak říkám, když Kaya říká, že je něco boží, tak je to boží. A já doufám, že se mi to bude líbit. Jsem na to moc vydavá, protože já sice mám ráda ty lery, ale musím mezi nimi hodně vybírat. Třeba na zmizelou nedám dopustit, ale musí se mezi nimi hodně vybírat a nebaví mě úplně všechny. Ale pokud tohle to bude tak napínavé, jak to vypadá a jak říkáte, tak snad to bude dobrý. Tak tady mám knížku, která mi došla od knihy Pasika, moc za ní děkuji. A to Probudím se na Shibuji od české autorky Anny Cimi. Já jsem byla moc smutná, že jsem nemohla vlastně na Book Club, myslím to byl, který pořádá Kuba z Bookschooling, který byl právě s touto autorkou, protože už ta obálka té knížky je nádherná a Anička mi říkala, protože Anička z Anna in Word ji četla a strašně moc se jí líbila, tak mi říkala, že si myslím tu knížku dokonce ilustrovala, nebo teda tu obálku, že si ilustrovala sama. Což je hodně obdivuhodné, protože ta obálka je opravdu nádherná a ten román celkově, nebo anotace toho románu, zní strašně skvěle. Je to teda český román o japonském snu. Když se 17-letá Jana dostane do vysněného Tokia, nejraději by zde zůstala navždy. Záhy se přesvědčí o tom, jak nerozdílné následky může takové přání mít. Ocitne se totiž uzavřená v magickém kruhu rušné čtvrti Shibuya. Zatímco mladší podoba Jany bloudí městem, zažívá podivuhodné situace a hledá cestu domů, 24-letá Jana v Praze studuje japanologii, usiluje o stipendium do Tokia a společně se starším spolužákem si láme hlavu nad překladem japonské povídky. Zní to hrozně zajímavě, Anička mi právě říkala, že z té knížka byla naprosto nadšená. A já se na ní strašně moc těším, protože vlastně vyvolala na českém bookstagramu velký boom. A všichni jednu dobu četli a stále ji čtou. A já se na ní moc těším, jsem na ní už úplně připravená po tom Harry Potterovi, myslím si, že tohle to bude ta první, kterou si přečtu po Harry Potterovi. A doufám, že se mi bude líbit tolik, jako se líbí vám. Anička mi právě říkala, že tahle ta knížka by se třeba líbila i sestře Ádě, protože tady vlastně jde studovat japanologii, takže by se jí to hodně líbilo. A já doufám, že se to bude líbit i mně, takže uvidíme. No a druhá knížka, která mi došla od nakladatelství Pasika, je Skoncovat s Erin B. od Eduarda Luise.
Tahle knížka vyvolala také velký boom na českém bookstagramu, ale o trošku dříve, než právě Probudím se na Šibuji. A já jsem se rozhodla, že už bych si ji konečně mohla také přečíst, protože všichni, kdo ji četli, tak z ní byli na měko, všem se líbila, je to prý drsné, ale zároveň strašně krásně napsané. Takže já doufám, že se mě bude líbit taky. Je to teda románová senzace z Francie, která popisuje s mimořádnou otevřeností a syrovostí autorovo strastiplné dětství, poznamenané sociálně a kulturně omezeným prostředím chudého severofrancouzského venkova, ale také jeho postupně odhalovanou homosexualitou. Louisův výjimečný debut zaznamenal od svého vydání neuvěřitelný ohlas. Knihy tehdy 22-letého studenta se jen ve Francii prodalo přes 300 000 výtisků a byla již přeložena do více než 20 jazyků. Jsem na ní opravdu moc vydavá, není moc dlouhá, takže si myslím, že se nebude číst dlouho, pokud teda nebude nervy drásající. Nicméně si myslím, že to bude moc zajímavé a doufám, že se mi to bude líbit, protože na tuhle knížku jsem se hodně dlouho těšila, tak doufám, že mě nesklame. No a pak tady mám další Harryho Pottera, a to Cesta dějinami čar a kouzel, kterou jsem také dostala na Albatrosí merendě. Moc za ní děkuju, protože... Jo, teďka budu chtít sbírat všechny knížky Harryho Pottera, já vás naprosto chápu, že potřebujete mít všechny vydání, že potřebujete mít všechny knížky, já jsem to předtím nechápala, jediné, co jsem mohla pochopit, byly fantastické zvířata, ale dobře, chápu vás. Opravdu vás chápu, takže proto jsem potřebovala mít i tuhle tu knížku, kterou už vlastně valná většina z vás všech Potterheadů má. Já vím, já jsem fakt pozadu. Ale je to nádherná knížka, vypadá takhle, dozvíte se tam toho spoustu o tom světě Harryho Pottera, o dějinách, čar a kouzel a prostě je to úžasná knížka a pro fanoušky Harryho Pottera jako dělaná. No a pak tady mám poslední knížku, ta je teda z cest a to je ten exkluzivní knižní klenot. A to je nová knížka od Patrika Nesse, And the Ocean Was Our Sky. Já myslím, že valné většině z vás to došlo na začátku videa, když jsem začala říkat, jaký je to knižní klenot a jak je to úžasné, protože u čeho jiného bych to mohla říkat, než právě u Patrika Nesse, že každopádně nová knížka Patrika Nesse. V tu dobu, co tohleto video natáčím, jsem tu knížku ještě nepřečetla, ale myslím si, že tuhletu knížku přečtu ještě před tím Probudím se na Šibuji, protože není vůbec tlustá, má jenom něco okolo snad 130 stránek a spoustu stránek pokrývají nádherné ilustrace, opravdu překrásné ilustrace. Prostě připomíná mi to Volání netvora a co připomíná Volání netvora, to je moje láska na první pohled. Je to nádherně ilustrované, není to teda ilustrované už Jamesem Kayem, je to ilustrované rovinou Sai. Doufám, že je to žena. Myslím. Ale podle toho jména bych tak typovala, že ano. Vůbec není, o čem to bude. Bude to o velrybě a o lodi, to je tak jediné, co vím. A doufám, moc doufám, že se Patrik nesvrátil k té své krásné patrikonesovské lince a nebude to takové jako jeho poslední dvě knížky, které mě bohužel se moc nelíbily. Ale tahle ta knížka prostě už nádherně jenom vypadá, tak doufám, že nádherný bude i příběh. Nelekněte se, mám na sobě sice stejný svetr, ale jiné vlasy, protože jsem vám ve videu, které jsem předtím přetáčela, nebo teda ve videích, které jsem předtím přetáčela a které jsem vlastně sestříhala, ještě zapomněla něco říct. A to, že vyšla od Humbooku nová aplikace, a to Storky. Storky je super aplikace, já jsem z ní nejdřív byla trošičku zmatená, ale potom už jsem to pochopila. Je to vlastně takový žánr chat fiction. To znamená, když máte dlouhou chvíli, nemáte co číst, prostě si otevřete jakoukoliv povídku, tady vidím třeba Píše mi pes od Báry Votelové, dáte, jo, já mám teda pokračovat ve čtení, ale každopádně, vypadá to takhle, máte tady takhle SMSky a vlastně ťukáte a zobrazuje se vám tam příběh, tenhle je třeba moc vtipný, protože je to opravdu Píše pes. Odepisuje mu právě Bára jako paníčka. A je to super, pak jsou tam strašně skvělé příběhy od Olis Albatros Media, kterou znáte z Instagramu No Free Usernames, ty jsou fakt super. Potom tam má nějaké i Marťa, pak tam má Marquis and this Bibliophile, prostě strašně moc lidí tam přidává a každým dnem je jich tam víc a víc, nebo třeba ještě Ondra Merkel, ten tam přidává také dost tipné. A můžete si vybrat z různých žánrů, krimi, napětí, romantika, humor a tak dále. A vlastně, když jste nedočetli najednou nebo nedoťukali tu povídku, tak nevadí, ono se vám to uloží, bude se to pamatovat. A vypadá to takhle, vypadá to opravdu jako SMSky a opravdu musím říct, že když ta aplikace vyšla, tak večer jsem četla Harryho Pottera a pak jsem to chtěla proložit něčím, co není tak dramatické, tak jsem to proložila asi 50 storkami, které tam byly v tu dobu, kdy to vyšlo, tak tam jich ještě tolik nebylo. A jako přečetla jsem je všechny, takže je to vážně návykové, na to dávejte pozor. Ale storky se dají stáhnout na určitě na Apple,
pak i na Android a možná i na jiné telefony. Nejsem si tím úplně jistá, každopádně je to určitě super aplikace a navíc nejlepší, můžete tam psát i něco vy, což je prostě skvělé. No a to už je, co se knižních přírůstků a tohoto videa týká vše. Doufám, že se vám video líbilo, bude zase spoustu nových videí, mám spoustu nových nápadů, tak snad se nějak vydaří. Slibuji, opravdu moc slibuji, že už tady budou na tomto kanále hodně i filmová videa. Třeba i nějaká měsíční shrnutí nebo videa, teda filmy, které vyjdou, nebo třeba seriály, minisérie, protože do minisérií jsem teďka obrázně hodně pronikla a fakt mě hodně baví. Takže, jak říkám, doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u příštího videa. Mějte se!